Ahoj všichni, tady je Adam Main. Mám pro vás soutěž o jeden kód k rozšíření The Sims 4 rodinný život na PC nebo Mac. Stačí jít do popisku videa nebo do komentářů, rozkliknout si odkaz a splnit veškeré úkoly, které tam uvidíte. Stačí mít odběr na tomto kanále, olajkované video, odpovědět na velice snadnou otázku, kterou budete určitě vědět, pokud sledujete sérii The Sims 4 rodinný život nebo The Sims 4 život na horách, a po splnění těchto tří úkolů jít zpátky po tady tohle video a napsat tam hotovo a klidně můžete přihodit nějaký emoji, který se vám vybaví, když se řekne rodinný život. Myslím, že zadání je opravdu snadné a velice jasné. Soutěž probíhá až do 16.4.2023 a vyhlášení vítěze uslyšíte v některém z mých následujících videí. To by bylo úplně všechno, držím vám všem palce, ať to právě vy, kteří vyhrajete, a u nějakého dalšího videa se na vás těším.